Já si myslím osobně, že to bylo nedůrazu před brankovištěm v útočném pásmu, že jsme nešli tolik do brány, jako jsme chodívali ty zápasy předtím. Nevím, no, těžko říct, neproměňování šancí podle mě. To bylo úplně ono, takový ten drive, co jsme měli zápasy předtím, tak nám to trošku dneska chybělo. Na druhou stranu Plzeň to hrála výborně a moc nás tam nepouštěla, takže byla silná v těch osobních soubojích a to dneska rozhoduje a v tom nás předčila. Hráli dobře, ale spíš ani ten náš výkon prostě nebyl tak, jak v minulých zápasech. Takže to byl asi ten důvod pro hry. Já jsem viděl, že to tam Dragon zatahuje po křídle a doufal jsem, že to takhle vystřelí. Já jsem šlapal do brány a naštěstí se to odrazilo. Já jsem pak to se to snažil jenom dát nahoru a naštěstí to takhle spadlo. Já jsem mu tam dohrál, on mě zezadu sekl do lítka a pak mi dal první ránu a tak to vlastně začalo, startovalo to. Tak jsme se popravili. To vyplnilo ze situace, já, že jo, nejsem žádný rváč, on asi taky dlouho nám trvalo, než jsme vůbec hodili rukavice. Mě překvapilo, že to vůbec odstartoval, jo. Takže samozřejmě já se tam nenechám od takového mladého kluka osekávat a ještě aby mi dával ruce do obličeje, takže se to prostě takhle semlelo.